Co je počítač, není nutné v dnešní době nikomu vysvětlovat. Ale slovo cyber nebo kybernetický prostor, to už každý nerozklíčuje. Je tady s námi sotva pár dekád. Přesto už cyber prostoupil každou oblast našeho života, kompletně změnil ekonomiku a nutně i pohled na bezpečnost. V tom byl pravou disruptivní technologií. Za obrazovkou počítače nebo telefonu trpíme falešným pocitem bezpečí. V kyberprostoru se pohybují entity, které to s námi ale nemyslí vždy dobře. Jednotlivci i velké firmy se pravidelně setkávají s napadením finančních toků, krádežemi údajů platebních karet i vydíráním. Zločin v kyberprostoru může být i méně nápadný, krádež a prodej soukromých dat, protože často se najde někdo, kdo za ně rád zaplatí. Jak se v kyberprostoru musíte chránit sami, třeba používáním antiviru nebo správným nastavením firewallu, tak se musí chránit i stát. Vždyť jeho data a infrastruktura jsou kriticky důležité pro každého z nás. Jistě si vzpomenete na útoky na nemocnice, které by zvlášť při pandemii mohly skončit tragédií. To je však jen začátek. Zkušení hekři by ve válečném konfliktu dokázali vyřadit třeba rozvorový systém elektrické energie, obrátit tok čističky vody, zastavit stroje ve výrobních halách nebo i přetížit jadernou elektrárnu. Pachatel takového útoku je často nevystopovatelný a tak se podobné akce neomezují jen na válečný stav. Krádež dat čelilo i naše ministerstvo zahraničních věcí. Česká republika má několik špičkových firm, které se kybernetickou bezpečností zabývají. AVG a Avast, jedny z nejrozšířenějších antivirových programů na světě, zná asi každý. Máme ale i firmy, které dokáží odhalit přicházející útok. Takovými jsou třeba Flowmon nebo Grey Cortex. Kybernetické bezpečnosti se musíme věnovat i na úrovni státu. To u nás dělá Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost. V NATO má mimochodem skvělé renomé. A pokud jde o kybernetickou obranu, tu zajišťuje vojenské spravodajství. A v armádě na to máme speciální složku. Zkrátka, potřebujeme mít NIA na své straně. Jo, jasně, tak jdem. Vzhledem k neustálému vývoji a sofistikovanosti útoků je kybernetická bezpečnost vlastně neustálý výzkum a vývoj. Sami vidíte, jak počítačové programy rychle zastarávají a jak často se musí aktualizovat. Dnes platí, že velký kybernetický útok by dokázal napáchat daleko vážnější škody než tradiční formy boje.